Pětková řada vozů značky BMW vždy hrála důležitou roli, a to nejen u nás, ale také třeba v Asii nebo v Americe. A v tomto videu se podíváme na nové čistě elektrické BMW i5, a to nejen v této civilní verzi s označením 40, ačkoliv zde máme M-paket. A nebo si můžete pořídit rovnou tenhle kousek, a to je vrchol nabídky i5 v ostré verzi M60 s výkonem přes 600 koní a propracovanou sportovní technikou. Nová i5 tak trošku klame tělem, protože na první pohled se může zdát, zejména pokud jste ji viděli pouze někde v magazínech a na videích, že se jedná minimálně zepředu o relativně malé auto. Ta maska připomíná možná i nějaké nižší řady a skutečně působí trošku subtilně, ale rozhodně ne ošklivě. Ovšem to, že se jedná o regulérně velký 5-metrový sedan, poznáte rozhodně při pohledu z boku, kdy už vidíte ten vůz v celé jeho šířce, a třeba při pojížďkách po Praze musím říct, že určitě se častokrát budete řešit, jak velké parkovací stání máte k dispozici, protože přeci jenom 5 metrů a 60 mm není úplně už krátké auto. Co se týče šířky, tak tady máme 1900 mm, ovšem, jak už jsem říkal, tak opticky to skutečně tak vůbec nepůsobí. Takže ačkoliv i5 vypadá relativně malé v uvozovkách, tak rozhodně malá není. A to si ukážeme i na vnitřním prostoru. Co se týče designu, tak jak už jsem zmiňoval, máme tady M-paket. Mimochodem, tato konfigurace vás vyjde zhruba na 2,5 milionu, ale v tom úplném základu stojí i5 1 750 000 korun. Máme zde mnoho příplatků, no a ten M-paket, kromě tady těch badgí, například spočívá i samozřejmě v kolech, s brzdami, ale třeba také v těch ledvinkách typických pro BMW, které jsou trošku upravené od té standardní i5. M60 na silnici poznáte zepředu jen pomocí trochu jiného designu ledvinek, které máme tady, které nemají tady to svislé proužkování jako 40, ale jsou celočerné s tímhletím horizontálním proužkem a také M-kovou badgí, která samozřejmě nesmí chybět. Jinak asi ale i základní 40 můžete díky M-paketu vyšperkovat do téhleté podoby a prakticky ty auta nejde rozeznat kromě té masky od sebe. A ano, jasně, kdo má rád karbon, můžete si sem dát za 50 000 karbonový paket, když už, tak už, že jo? Při pohledu z boku si určitě všimnete této velice pěkně svažující se střechy, ovšem opět pozor, je to sedan, není to žádný fastback. No a když se podíváme na kliky, tak BMW přistoupilo tady k tomuto poměrně tradičnějšímu způsobu otevírání dveří, kdy tady nejsou ty kliky úplně zapuštěné, nevyjíždějí, ale zkrátka musíte skutečně mechanicky za tu kliku zatáhnout. Myslím si, že spousta uživatelům tohle bude vyhovovat mnohem víc než třeba řešení od Tesly. Jedna věc, kterou byste možná čekali u vozu za tyto peníze, je i elektrické otevírání nabíjecích dvířek, ale to se zde nekoná, takže musíte zkrátka vždycky zamáčknout. Opět něco, co třeba mě osobně vůbec nijak nevadí. No a potom tady vzadu si můžete všimnout i velice pěkného dalšího badge, dá se říct s číslem 5, jakože je to pětková řada. A musím také říct, že toto šedé barevné provedení vypadá skutečně parádně naživo a líbí se mi také ten kontrast právě s tím černým spodkem nebo těmi dalšími černými částmi, jako je třeba i toto zatmavení oken. Mimochodem tady tímto, že vlastně BMW oddělilo tu spodní část a dalo ji do černé barvy, opticky trošku auto opět vypadá možná nižší, než ve skutečnosti je. Celkově ten design se podle mě povedl, ale nevýhoda tady této černé lesklé úpravy spočívá samozřejmě v tom, že trošku zaprší, trošku zapráší a už to vypadá tak, jak to vypadá teďka, což jsem chtěl ukázat, zatímco ta šedá vypadá stále, jako kdyby auto vyjelo z myčky. Co se týče zádi, tak se možná mě osobně líbí ještě o trošku víc než příď. Máme tady samozřejmě takové to klasické BMW moderní světlomety. Pochopitelně neschází ani to označení 40, podle čehož právě poznáte, že se jedná o tu civilnější verzi, řekněme. No a opět zde máme ten krásný kontrast šedé a černé.
Ze zadu pak je opravdu jedinou odlišností tenhle agresivnější difuzor. Jinak nic, jinak i M60 ze zadu vypadá jako ta 40. Auto máme možná na M-ko trochu netypicky, na 19-palcových kolech, což je i u M60 základní verze s vyšším profilem. Máme tady zimní Pirelli P-Zera. A co se týče pneumatik, tak já bych rozhodně koupil větší. Nejenom, že to na autě lépe vypadá, ale zároveň s těmahle 19-kama se neúplně dobře jezdí. Jsou sice krásně měkoučké, což k M-ku úplně nepasuje, ale ovladatelnost a nějaké řádění s 19-kami není úplně to právě ořechové a rozhodně bych šel do 20 nebo do 21, které si můžete připlatit. Z nějaké praktické výbavy určitě musím zmínit špičkové světlomety, pochopitelně Matrixové, takže vám krásně vysvítí to, co má být vysvíceno a naopak zakryjí to, co nechcete, aby na to dopadalo světlo, tedy protijedoucí vozy nebo vozy před vámi. No a když se podíváme na tu velkou kapotu, která je rovněž vzhledem k celkové délce vozu dost dlouhá, tak by vás možná napadlo, jestli zde BMW neumístilo frank. Možná víte, že u té M-kové, té regulérní M60 varianty sportovnější, žádný frank není, protože je tam ještě více vlastně prostoru dedikováno pro elektromotor a nějakou další techniku. No a tady by se tedy teoreticky nabízela možnost frank mít. Ale bohužel musím vás zklamat, ani zde frank nenajdete, po otevření kapoty je zde pouze zakrytování, no a pod ním se už nachází prostor, který bohužel není tak úplně využitý. A je to škoda, protože pokud máte možnost si uložit nabíjecí kabely dopředu, je to určitě fajn, zatímco vzadu, jak si za chvilku ukážeme, musíte zvednout podlážku, takže pokud máte auto vysláno nějakými zavazadly, tak to může být trošku komplikace. Když se podíváme do kufru, tak také hned zjistíme, že co se týče objemu v litrech, tak ten, to si ještě ukážeme, je více než dostačující, protože ten kufr je relativně dlouhý. Ovšem jedna věc, které si už vy možná můžete všimnout, je, že třeba při tom, když dám do kufru takto dětskou sedačku, tak tady ta výška toho vstupního otvoru vlastně není příliš velká, je to zhruba 45 cm, takže pokud máte nějakou vyšší krabici, tak můžete mít problém s tím i sem dostat. No a jak jsem zmiňoval absenci franku, tak zde máme tedy odkládací prostor na kabely. Jak už jsem také říkal, tak pokud si to zaskládáte kufry nebo nějakými zavazadly, tak to automaticky znamená, že první musíte vytahovat všechno ostatní, abyste se dostali sem. Ale ten prostor samotný jako takový je relativně velký, relativně objemný, takže kromě kabelů si sem můžete dát ještě nějaká další zavazadla, což je určitě pozitivní. Nyní, když jsme vytáhli všechna zavazadla, tak skutečně můžete vidět, že ten prostor je relativně velký. Konkrétně zde máme objem 490 litrů, ale zkrátka musíte počítat s tím, že to budete možná muset vytahovat někde i odsud ze zadu. Samozřejmě, kdybyste si chtěli ještě zvětšit objem, tak není problém si sklopit sedačku, tady pomocí takovéhoto mechanického táhla. Nečekejte, že by to za vás vyřešila nějaká elektronika, poté zkrátka musíte jít sem, ještě to zhodit, případně si pomoci ještě druhým táhlem a zase jít na tu stranu a to sedadlo si sundat a můžete tam dostat i dlouhé prostory. Z praktických věcí se mi potom líbí, že tady máme takovéto pěkně udělané háčky. Tohle je vlastně plastová, tady tyto dvě části, takže si se můžete jednoduše zavěsit nákup. A jedna věc, kterou jsem neviděl třeba ani u Kia EV9, na kterou jsme nedávno rovněž dělali video, jsou tady tyto úchyty, tady tyto očka, která jsou v případě BMW, zdá se, kovová namísto plastový, jako to bylo právě u Kia EV9. A nyní už se konečně pojďme podívat na mou oblíbenou část, tedy interiér a vychytávky v něm. Ale ještě předtím vám tady rychle chci ukázat jednu věc a to, že přestože je tady tahle ta část velice efektní, velice hezká, tak se může stát, že když je špinavá, tak si o ní zašpiníte kalhoty. Protože když zavíráte dveře, tak vlastně zůstává odkrytá, jak už jste si určitě všimli. No a teď, když jste zaslechli zvuk zavření dveří, tak si teda myslím, že i v této oblasti to možná mohlo být trošku tlumenější, nebo zkrátka nějak prémiovější. Myslím si, že
na tom zvuku by v tomto případě BMW mohlo ještě trošku zapracovat, aby to více odpovídalo ceně. No a to, co jsem kritizoval na zvuku dveří, vám rozhodně vynahradí kvalita a zpracování interiéru a to, jak se v i5ce vlastně budete cítit, protože je to skutečně velmi příjemné. Interiér BMW i5 vám může i dost připomínat právě interiér BMW i7, kterou jsme dříve testovali a na jejíž recenzi nebo video se určitě koukněte. V tomto případě se nacházíme v interiéru, ve kterém máme takovouto espresso, tedy hnědou veganskou kůži s označením Veganza. A musím říct, že pokud vlastně ani nevíte, že je to veganská kůže, tak si myslím, že ta imitace, to jak je tady tato veganská kůže zpracovaná, je skutečně na velmi vysoké úrovni a dost možná si budete myslet, že je to kůže skutečná. Sedadla jsou velmi pohodlná, pochopitelně máte různé možnosti nastavení, ale také si zde můžete vytvořit velice jednoduše teplotní komfort díky jednoduchému ovládání klimatizace, které ovládáte skrze pochopitelně display infotainmentu. Nyní máme klimatizaci vypnutou. No a takovou zvláštností jsou zde tady tyto malé ovladače umístěné tady dole, pomocí nich si vlastně směrujete ten výdech. Takže na rozdíl třeba od rovněž nedávno testovaného Volkswagenu ID7, kde všechno probíhá plně digitálně skrze display, zde máte ještě i nějaký manuální prvek, což se může občas hodit. Pomineme-li samotný display, tak určitě středobodem ovládání infotainmentu je tady tato plocha, tady tento panel, kde máte klasické iDrive kolečko. Máte zde ale rovněž několik tlačítek, můžete zde například ovládat hlasitost. No a určitě velmi pěkný designový prvek jsou právě tady tyto prvky, které jsou vlastně skleněné, nebo mělo by to evokovat křišťál, jako je třeba i tlačítko Start-Stop. A velkou designovou vychytávkou nebo velice hezkou věcí je poté tady tato lišta, která umí měnit barvu svého podsvícení, na což jsme už relativně zvyklí. Ovšem to podsvícení poté bude skutečně působit takovým 3D efektem a nesouvisí to třeba jenom s tím, jaký režim si nastavíte ve voze, ale třeba také, když zapnete výstražná světla, tak jak vidíte, tak to všechno se hnedka červeně rozsvítí a vypadá to hodně, hodně efektně a myslím si, že tím ohromíte spoustu vašich pasažérů nebo kamarádů. Co se týče odkládacích prostorů, tak jsem si přinesl klasicky takovouhle skleněnou lahev od Matonky, abyste si mohli dělat lepší představu, která se naprosto bez problémů vměstná sem a také do dveří, takže co se týče odkládacích prostorů pro lahve, je to naprosto v pořádku. No a pochopitelně máte i takovouto malou skřínku, takový malý boxík tady přímo jako opěrka. Stejně tak neschází box zde, který je ovšem relativně malý. Jak si můžete všimnout, tak se sem vměstná skutečně nějaký nutný základ, jako je manuál, dokumenty a možná sprej na leštění povrchu, což je tady pro nás povinnost. No a ještě se tady chvilku musím pozastavit u volantu, který je skutečně velice hezky zpracovaný. Je poměrně široký, což musím říct, je velmi příjemné. No a na tom volantu máte vlastně fyzická tlačítka, ačkoliv to tak na první pohled nemusí vypadat. Takže zde není jenom nějaká haptická odezva na základě kapacitního dotyku nebo kapacitního tlačítka, ale skutečně ta tlačítka mačkáte. No a protože má i5 také spalovací bratříčky, anebo třeba také plug-in hybridní verzi, tak se BMW rozhodlo pro přístup, že ta platforma je tedy logicky sdílená, řekněme, a to se odrazilo i v tom, jak je zpracovaný ten interiér. Takže zatímco u velkého množství elektromobilů by zde možná byl nějaký odkládací prostor tady v tomto místě, tak zde je zkrátka ten středový tunel, který nijak bohužel nemůžete využít a ten středový tunel je teda ještě větší problém vzadu, kde to znamená, že nemáte úplně plochou podlahu.
Ovšem samozřejmě zde máte takové ty klasické vychytávky, alespoň jako je bezdrátové nabíjení telefonu. Máte zde USB-C konektory, tady vpředu hned dva. Vzadu poté najdete další USB-C konektory, takže tohle je naprosto v pořádku. Interiér se překvapivě od základní 40-kové verze moc nelíší a vlastně všechno, co si můžete dát sem, tak si můžete dát i do té 40-ky. Ale aspoň vám ukážu, jak to vypadá v trošku jiné barevné konfiguraci. Mně se hodně líbí tyhle ty hnědé dvoubarevné sedačky v kombinaci se šedou. Vypadá to fakt pěkně, ale co mě u MK fakt překvapilo je, že mají relativně špatné boční vedení v dolní části, v sedákové části, což u Bavoráku nebývá úplně zvyk. Ano, je tady nastavitelná bedřená opěrka, takže vás ty sedadla hezky obetnou tady, ale u toho zadku to boční vedení bývávalo u Bavoráku lepší, což mě překvapilo. Ale samozřejmě náplastí tady je všudy přítomný karbon, takže to k tomu sportovnímu vzezření patří a na volantu tady máme povinnou M-kovou beč. Ale jinak je tady opravdu všechno stejné jako u 40-ky, takže kdo chce, tak i do 40-ky si může dát sportovní takovýhle paket, abyste se potom cítili jako v M-kovém Bavoráku. A teď se pojďme podívat dozadu a na to, jak se tam sedí. Tak a vzadu, kromě té podlahy, kterou jsem zvládl trošku skritizovat z předního sedadla, která zkrátka není rovná a je to škoda, zejména pro toho, kdo bude sedět uprostřed, máte jinak dostatek prostoru. Já mám teďka sedadlo před sebou nastavené na sebe, zhruba tedy 180 cm, jak vidíte, tak před koleny mám ještě určitě nějakých 10, možná 15 čísel. Stejně tak je spousta prostoru zde, tady mezi podlahou a sedadlem, takže si tam můžete klidně pohodlně vsunout nohy. No a zkrátka ten posed je velice komfortní, i to tvarování sedadel mě osobně alespoň vyhovuje. No a s těmi 180 cm mám i dostatek místa nad hlavou, ovšem jedinci, kteří mají třeba 190 cm, by zde už určitě měli problém, takže vyšší postavy by si úplně nepískali blahem. Jak už jsem zmiňoval, tak máme zde USB-C a vlastně tady do tohoto konektoru, řekněme si, můžete připojit ještě nějaké příslušenství, já nevím, držák na sako a další takovéto věci. No a vy jste si už určitě také všimli takového velké mřížky reproduktorů, řekněme, které se nacházely i vpředu, tak to pěkně opět efektně provedené v nějaké stříbrné barvě. No a máme zde vlastně audio soustavu Bowers & Wilkins, která hraje skutečně parádně, takže po této stránce nejste ochuzení o kvalitní zvukový zážitek ani na zadních sedadlech. No a na zadních sedadlech si rovněž můžete velice jednoduše regulovat klimatizaci pomocí tohoto displeje. Opět zde máme i manuální prvky, abyste mohli ovládat směr toku vzduchu, kromě teploty nebo intenzity a dokonce i takovou tu drobnou odkládací plochu, kam si možná dáte, vlastně ani nevím co, protože je tak malá, že si myslím, že moderní telefony se tam ani nevlezou, takže možná klíčky. A přestože už máme skoro léto, tak ještě rychle dodám, že zadní sedadla jsou také vyhřívaná. No a samozřejmě nesmí scházet ani takováto výsuvná opěrka na loket, kam si dáte dvojici nápojů. Sem už bych tedy tu matonku zřejmě nedostal. A jedna věc, která trošku zamrzí, je, že tady nemáme vlastně průchod pro nějaká zavazadla, takže pokud rádi jezdíte nahory a chcete si takhle tímto způsobem sem dávat lyže, tak bohužel máte smůlu. A abych vás neochudil o to, jak se do takovéhoto BMW i5 dává dětská sedačka, relativně velká, a tady tento Clipan Trio Fix, tak mám i tentokrát malou názornou ukázku toho, jak to vypadá. Tahle sedačka je skutečně velká, poměrně těžká, tak se pojďme kouknout, jak to jde. Tak samozřejmě zde máme Isofix úchyty, to vás určitě nepřekvapí, které chrání taková plastová krytka, takže ji stačí nadzvednout, potom zaklapnout a je to v pohodě. A vkládání nebo vykládání sedačky potažmo dětí je rovněž relativně komfortní, třeba i díky tomu, že dveře se dají dost rozevřít a ten vstupní otvor je dostatečně velký na to, aby to zkrátka probíhalo v pohodě. Nic jste tady v interiéru vozu nepoškrábali a všechno je to naprosto v pořádku.
A pojďme se už konečně podívat na infotainment, který se rozprostírá v podstatě na dvou velkých displejích, samozřejmě se skvělou čitelností, s tím, že zde máte v podstatě přístrojovou kapličku. Máte k dispozici ale rovněž head-up display, který má tedy také skvělou čitelnost, to vám zřejmě neukážu tady v tomto videu, ale funguje perfektně a můžete si ji rovněž mírně upravovat dle vašich potřeb. To hlavní se odehrává samozřejmě zde, kde máte na výběr z mnoha různých aplikací, jak vidíte, tak vlastně ta verze 8.5 funguje pěkně svižně, v tomto ohledu jsem si nemůžu na nic stěžovat, během používání jsem nezaznamenal žádné zasekávání, nic podobného zkrátka, takže ten chod je pěkně plynulý. No a co se týče teda možností těch aplikací a nastavení, tak jsou skutečně velmi, velmi široká, s tím, že je to rozdělené takto pod různými ikonami. Těch aplikací je zde skutečně přehršel a samozřejmě si můžete ještě některé aplikace, respektive funkce, klidně dokoupit. A je to například třeba Traffic Camera Information, kdy, jak jsem sám testoval a porovnával s Waze, je skutečně tady tato mapa nebo tady tato funkce schopna vás velice pěkně upozornit na to, kde se nachází kamery, kde se bude měřit rychlost, abyste ji přizpůsobili. A můžete si dokupovat i další aplikace, jako je třeba, nebo funkce, jako je například venkovní přisvícení, a to přímo aplikaci na telefonu, kterou si ještě za chvilku tady také ukážeme. Těch nastavení samotného vozu, ať už jsou to různé asistenční systémy, je rovněž mnoho. Mimochodem i5 lze ovládat skrze aplikaci i během parkování. Stejně tak můžete ten vůz naučit, aby parkoval na nějakém krkolomném místě, aby pak třeba byl například schopný zpátky vyjet sám. No a můžete si rovněž nastavit komfort sedadel. Zkrátka všechno, co vás vlastně může napadnout, si zde můžete upravit. A musím říct, že to menu, ty možnosti nastavení jsou natolik široké, že ze začátku se můžete vlastně v tom všem i ztrácet, ale relativně rychle byste si to měli osvojit a mělo by to být úplně bez problémů. A jak vidíte, tak tady toto rozdělení napomáhá tomu, abyste se dostali třeba právě jen do funkcí souvisejících s vozidlem jako takovým. V souvislosti s tím teda musím rychle ještě zmínit pěkně zpracovanou nebo respektive vysokou kvalitu těch kamer, které se nachází ve vozidle. Díky nímž máte pěkný přehled o tom, co se děje za vámi, před vámi, během parkování a tak dále. No a tím, že máme elektrickou i5, tak samozřejmě se můžete spolehnout i na vyhledávání nabíjecích stanic. Zadáme si zde nějakou lokalitu, třeba Budapešť. Tak. A vlastně už vidíte, kde jsou tady nabíjecí stanice, když si zadáme navádění k cíli. Pokud je to možné, otočte se. A po cestě už vlastně máme i vyznačené zastávky, kdy se třeba zastavíme tady na této nabíjecí stanici o výkonu 350 kW a máme zde i různé časy, různé trasy, takže v tomto ohledu opět musím zmínit, že nebudete čekat na nějaké zdlouhavé načítání těch tras a všechno to funguje velice pěkně, rychle a zkrátka tak, jak by to mělo vypadat u moderních automobilů. A tak to vypadá aplikace MyBMW, která vám vždy velice jednoduše a přehledně ukáže o například stavu nabití, dojezdu. Stejně tak si můžete zkontrolovat, jestli jste zamknuli, jaké máte tlaky v pneumatikách, a jaká nebo kdy byste měli navštívit servis. No a zároveň si skrze ní právě můžete dokupovat některé funkce. Já jsem si takto dokoupil v nějakém zkušebním období měsíčním například právě možnost zobrazení těch radarů a vy můžete přes tu aplikaci auto odemykat, zamykat a lokalizovat. A jedna věc, která je skutečně velmi hezká, je právě tady toto vyobrazení těch jízd, které jste uskutečnili. Kdy vy můžete vidět nejen, kde jste všude jezdili, ale také se můžete podívat na to, jakou jste měli spotřebu. Takže tohle je skutečně velice hezká a praktická funkce, kterou by klidně mohli adoptovat i další výrobci elektromobilů. Celkově ta aplikace funguje opět velice svižně. Nesetkal jsem se tam s žádnými prodlevami, když jsem třeba zadal skrze aplikaci nějaký povel tomu vozu na nějaké zdlouhavé čekání. Můžete si skrze ní plánovat trasy. No a za chvilku, jelikož mám tady v tomto vozidle také digitální klíč,
který najdete takhle v peněžence, tak si ukážeme ještě to, jak funguje ten samotný digitální klíč, který krásně nahradí klasický fyzický klíček, který tím pádem můžete nechat klidně doma. A také si ukážeme, tak to vypadá mimochodem klíček, je relativně hezký a je teda plastový, ale drží se příjemně a vypadá fajn. Tak a nyní se pojďme podívat na to, jak tedy vypadá posouvání vozidlem na dálku skrze telefon. Když si spustíte tu funkci, nyní proběhne takováto kalibrace, kde já musím natočit ten telefon. Tak, vyloučení odpovědnosti samozřejmě. No a nyní, když už zmáčknu tlačítko, tak jak vidíte, tak auto couvá k nám. Když ho pustím, tak zase zastaví. A tahle funkce můžeme zkusit, jestli do mě narazí. A jak vidíte, tak senzory mě zachytily, takže na mě už nenajede, stejně tak, kdyby tam byla nějaká překážka. Tahle funkce je příjemná a používal jsem ji třeba v Praze na některých místech, kde nejsou úplně ideálně udělané obrubníky, takže vlastně, když sedíte v autě, tak nemáte dobrou představu o tom, jestli už se třeba nedotknete nebo si nepoškrábete difuzor nebo zkrátka tu spodní část podvozku. A v takovém případě můžete právě vylézt z auta, normálně si kouknout, jak vypadá situace a to auto ještě trošku posunout, abyste nezavazeli ostatní. Jedna malá drobnost je, že občas jsem vnímal takovou menší prodlevu, kdy vlastně zmáčknete tlačítko, nebo držíte tlačítko, auto se posouvá, pustíte jej a jak vidíte, to auto ještě kousíček popojede, aniž byste třeba už úplně chtěli, takže musíte trošku předvídat a musíte si samozřejmě dávat pozor, abyste nedošli k nějaké újmě, respektive vaše BMW i5. Ale jinak je to zkrátka povedená funkce, kterou si určitě rychle oblíbíte. No a co vlastně s označením M60 získáte navíc oproti standardní 40, když vzhled to tedy není? No, pokud tedy hodláte akceptovat základní cenu vysokých 2,5 milionu korun s tím, že tenhle kousek, jak tady stojí za mnou, je rovnou za 3,3 milionu korun. Inu? Příplatková výbava, kterou prostě musíte mít, znáte to. Pak ale dostanete to nejlepší, co BMW v 5C umí. Zejména pohon všech kol, zrychlení z 0 na 100 za 3,8 sekundy a maximálku rychlost 230 km za hodinu, což je ještě o 10 km více, než kolik nabízí konkurenční Mercedes AMG EQE 53 4MATIC. Součástí verze M60 je ta nejlepší verze adaptivního podvozku, který je samozřejmě sportovní a od výroby o několik milimetrů je snížen a také umožňuje natočení zadních kol o 2,5 stupně. To je ale zase o dost méně, než kolik nabízí konkurenční Mercedes, který má až 10 stupňů. Co se týče jízdních dojmů, tak se můžete těšit na skutečný komfort, kterým si vás bude BMW i5 hýčkat. V tomto provedení máme rovněž adaptivní podvozek s označením Professional, který krásně dokáže vyhladit různé nedostatky českých silnic, ale také různé dokonce i zpomalovače, retardéry a tak dále. Takže skutečně ta pojížďka bude komfortní i na horších komunikacích. No a když se zaměříme na samotnou dynamiku, tak přesto, že zde nemáme tu verzi M60, která je ještě výkonnější a má neskutečné zrychlení, tak i ta základní varianta s označením 40 je více než dostatečně výkonná na to, abyste naprosto bez problémů předjížděli třeba i na dálnicích. No a máme zde ostatně tady také výkon 250 kW, což si myslím, že mluví samo za sebe. Nyní mimochodem projedeme přes takový retardér a můžu říct, že je to skutečně velice pohodlné a doufám, že to bude vidět i na tom videu, které nebude vůbec roztřepané. Pochopitelně BMW nabízí celou řadu různých režimů, to se vlastně váže na ten infotainment, kdy ty režimy vám změní barvičky, které tady budete mít, ale také zvukový doprovod. Jedna z věcí, kterou zde máme rovněž k dispozici, je takzvaný boost mode, který aktivujete páčkou pod volantem. Jedná se o páčku umístěnou na levé straně, jelikož zde nejsou klasická pádla a teďka, když ji aktivuji,
a trochu šlápnu na plyn, tak jste určitě slyšeli takový kosmický zvuk, který tady tento vůz vydává. Mimochodem ten boost mode, ačkoliv to není žádná vyloženě novinka související s i5, kterou teď testujeme, je velice praktická záležitost. A to především proto, že vlastně mnoho řidičů nechce jezdit v nastavením sportovním permanentně, ale má třeba zvolený nějaký energeticky efektivnější režim, kdy jezdí zkrátka víc na pohodu a jde jim o tu spotřebu. Ale když potřebují mít dostatek výkonu na to, aby někde předjeli, tak pouze klepnou do té páčky a velice svižně, velice krásně předjedou v podstatě kohokoliv. Takže podle mě je to velice dobrá vychytávka, která vám opět zpříjemní život. A velmi dobře funguje také rekuperace, kdy oproti dříve testované i4, kterou jsem si mohl projet, mi přijde, že ta rekuperace zde funguje mnohem chytřeji, moudřeji a lépe. Adaptivní rekuperace předpovídá, kdy budete chtít brzdit, kdy naopak budete chtít plachtit. Takže v tomto ohledu jsem byl rovněž spokojen a myslím si, že u tohoto auta s tímto softwarem ta rekuperace už je zpracovaná skutečně velice hezky a velice dobře a bude vám dobrým pomocníkem, přestože nemáte možnost si ji manuálně regulovat sami pomocí nějakých pádel. Jak jsem říkal, ta zde chybí, ale máte zde alespoň to boostovací pádlo, kdybyste chtěli mít vyšší výkon. A co M-ko? Znul nás to za 3 vteřiny a 8 desetinek k tomu, tak jdem na to. Hustý. A hlavně, my máme auto se 7% v baterce a stejně tady není žádné omezení výkonu. 100% to dává, což je super, protože mnohdy ty hodně výkonná auta omezují výrazně výkon. Když máte třeba klidně jenom 20%, tak už nedávají naplno, co by měli. U i5 to neplatí a super. M60 si lidé pořídí ze dvou důvodů. Za prvé, protože chtějí prostě čtyřkolku a BMW bohužel mezi 40 a M60 nic jiného nenabízí a když chcete čtyřkolku, tak si musíte prostě koupit tuhletu top specifikaci, aspoň teda zatím. A nebo si řeknou, jo, chci luxusní elektromobil, se kterým můžu i dovádět. Je to přece M-kové BMW. Chyba lávky. i5 opravdu nemá sportovní charakter. Je těžká, i v konkurenci třeba Mercedesu AMGčkového EQE je o několik set kilogramů těžší a je to prostě znát. Když s tím dovádíte, nebo chcete dovádět, tak narazíte na limity pneumatik, ty 19 balónové 275-40 prostě divně drží, lítá to na nich a to auto zdaleka nepůsobí tak stabilně a tak jistě, jak bych si u zejména M-kového bavoráku představoval. A zároveň je tady stále ten želé efekt kvůli té natáčecí zadní nápravě, který třeba BMW na rozdíl od Mercedesu neumí eliminovat a u všech bavoráků tohoto prostě zažíváme. Takže když na okreskách rychle změníte směr jízdy, tak to prostě různě plave. A zároveň, věřte nebo ne, tak tohle auto je nedotáčivé a když chcete trošku driftnout, tak se vám skoro nepodaří urvat zadek, ale spíš to auto se sune doleva doprava. Ta hmota se takhle jako sune z té zatáčky ven, takže to jako není auto na dovádění. Pokud chcete elektrické BMW na dovádění, tak si zvolte i4 M-kovou, ale rozhodně ne tohle. Tady to je pohodlný dálniční křižník, i když teda kvůli té baterce to taky není úplně dojezdově žádná sláva. Takže jako M60 kupovat si s tím, že s tím budete hlavně dovádět na okreskách, tak z toho nebudete úplně happy. Spíš je to opravdu komfortní čtyřkolka s vysokým výkonem v přímce, s tím si užijete spoustu zábavy, ale na to dovádění to fakt moc není. Ale to vůbec neříkám, že by bylo i5 M60 špatné auto. Vůbec ne. Jenom je potřeba si trošku zmanéžovat očekávání a vědět, co od tohohle auta lze čekat a co ne. A sportovní dovádění to rozhodně u M60 i5 není.
Co se týče dojezdu, tak BMW i5 má baterii o využitelné kapacitě 81,2 kWh a dle mých zkušeností, pokud budete jezdit převážně po městě, tak 400 až 450 km v těchto teplotách, tedy okolo zhruba 10 stupňů, řekněme, je naprosto reálných a bez problémů. Samozřejmě dálniční dojezd to bude něco trošku jiného a vy se dozvíte veškeré informace právě k tomu testu dálniční spotřeby na fdrive.cz, jelikož v tuto chvíli ještě nemám k dispozici. Nabíjení je poté možné až výkonem 205 kW, ovšem tady tohoto výkonu samozřejmě dosáhnete pouze na nějaké, řekněme, desítky sekund, když přijedete se zcela vybitým vozem k dostatečně výkonné nabíječce. No a kdybyste se rozhodli nabíjet přes wallbox, třeba doma v garáži, tak počítejte s tím, že se auto nabije zhruba za nějakých 9 hodin. A to je se zohledněním základního 11 kW nabíjení, ovšem připlatit si můžete i za 22 kW výkon, kdy to potom samozřejmě všechno bude o dost rychlejší. Co mě hodně zajímalo je, jak se liší spotřeba M60 od té základní zadokolkové konfigurace. Podle našeho testu zaostřenou na spotřebu, kde jezdíme kombinaci dálnice, mimo město a město, tak tenhle ten krasavec dokáže v takových mírnějších zimních teplotách kolem 5 stupňů ujet zhruba 420 km, což teda není nic excelentního a na mnohem lepší hodnoty se dostávají i některá SUVčka. Zároveň ve městě potom máme spotřebu 19 kWh na 100 km, to znamená, že se dostaneme bez problému přes 400 km i v zimě. A co dálnice? To je trošku kámen úrazu. Při 130 km za hodinu, když jedete hodně mírně, tak máte spotřebu 22 až 23 kWh na 100 km, když se úplně nerozšoupnete stopením. To znamená reálný dojezd 330 až 350 km. No a to už je opravdu vidět, že tady ta menší baterka je prostě problém, zejména u té M-kové verze, čtyřkolkové, která prostě žere víc. A tady bych si představoval minimálně o 10 i klidně 20 kWh víc. Klidně tady to auto by sleslo stovkovou baterku, tak aby ten dojezd byl v pohodě přes 400 km i v těch zimních podmínkách. K pětkovému bavoráku ten dlouhý dojezd prostě patří. A tady je vidět, že to je předělaný spalovák, respektive společná platforma a nevešla se sem větší baterka, tak tady je trošku problém. A zejména to platí, když chcete s i5-kou jezdit trošku ostřeji. Pokud dovádíte na okreskách nebo jedete na německých dálnicích trošku ostřeji, tak se spotřeba šplhá až ke 30 a tím pádem dojezd pod 300 km reálný. Takže to už potom není žádná moc velká zábava. A pokud tedy vysloveně nepotřebujete čtyřkolku a chcete pětku, zvolte tedy zadokolku 40, protože ta je přece jenom méně žravá a ta baterka jakž tak odpovídá. BMW i5 je skutečně povedený elektromobil, který vám nabídne přehršel komfortu, vypadá parádně, má dostatečně dobrý dojezd na to, aby vás dovezl tam, kam budete potřebovat, a také podporu rychlého nabíjení. Nedostatky tohoto vozu podle mě vychází v podstatě jen z toho, že ta platforma je sdílená i pro spalovací pětkové bavoráky, takže například vzadu nemáte kompletně plochou podlahu. No a stejně tak si myslím, že kdybychom měli provedení typu fastback nebo liftback, tak by to bylo rovněž o něco praktičtější. Na fdrive.cz poté najdete také podrobné testy rychlosti nabíjení nebo dálniční spotřeby na cestě mezi Prahou a Brnem, takže tam najdete veškeré grafy a další informace. Já vám každopádně děkuji za pozornost, mějte se krásně a zatím ahoj.